Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám u druhého a prozatím posledního streamu tady z New World. Nového MMO od Amazon Studios, Amazon Games. Nazdar Eli. Nazdar Gigone. Posledního proto, že tady tahle preview verze vlastně v pátek končí. To je jedna věc. Nazdar Stíne. Samozřejmě dalo by se jako udělat ještě jeden stream řekněme ve čtvrtek, ale popravdě už jsem tu hru, jako mám v tom nahrátý chám, přes 30 hodin. A jakože ne, že by tam nebylo co dělat, ale prostě ten obsah, který by mě vyloženě jako bavil, tam už tak nějak není, ale o tom si povíme během tohohle streamu, protože to je vlastně myšlenka za tímhletím streamem ukázat, teda jak ta hra, byť pořád v té preview verzi, jo, já říkám, k tomu se dostanu, co jsou různé sliby do budoucna, co teda může nabídnout a co taky ne, no. Takže pojďme se do toho pustit. No, teď jedna úplně věc na začátek. Přidali nějaký realmy, jo, takže pokud byste hráli na nějakým jakože hodně plným, tak můžete přejít na nějaký míň plný, ale to není úplně ono. Vidíte, že mám level nějakých 36. Naposled jsem hrál teda jako včera, ale to jsem jenom jako seděl a četl si nějaký ty deníkový záznamy, abych trošku podchytil lore toho světa. Ano, na novém realmu si musíš udělat novou postavu, no, takže to je. Ale jako tady v té preview verzi asi nemá smysl to teď řešit. Jak to bude, řekněme, v té plné verzi, jo, což je důležité zmínit, že ta plná verze nevyjde třeba za týden, za dva. Ale mluví se, nebo minimálně na Steamu je napsaný Jaro 21, jo, takže někdy až příští rok. Takže minimálně ta hra nebude venku dalšího půl roku. Možná budou další nějaký preview fáze, bety a tyhle věci. Těžko říct. Po vlastně v pátek, když tenhle ten preview končí, tak ano, bude vibe. Takže stejně si můžete dělat v podstatě, co chcete, protože to všechno přijdete. Ale tak to se dalo čekat, že asi nenechají lidi si tady během týdne na expit ty postavy úplně na maximum a pak jenom jako zapnou ty servery. Tak, tady vidíte, že už na mě vyskočila hromada věcí. No, tady mám teda svoji postavu. Jak vidíte, tak ty věci už mají takový jako decentní modrý podsvícení. Je to proto, že tyhle ty věci už jsou vlastně tier 4. Jo, ať už ten meč, ať už ta stávka, shield a brnění a tak mám většinou ještě tier 3. Jo, tady rukavice jsou teda tier 4. Mám tady nějaký bedínky, co jsem získal z questů. No a jako ne, je to prostě, řekl bych, že vlastně tenhle svět, jak jako stojí a leží, tak je vlastně založen na to, že tady nějaká jako magická látka, což by měl být právě tady ten jako, což vy používáte, tak je tady ten azot. A řekl bych, že tady ty jako lepší zbraně už jsou vlastně, sobě mají nějaký ten azot a díky tomu prostě svítí, jo, jakože je nějaký jako magically infused něco. Jo, těžko říct, jak pom třeba budou vypadat, jo, víte, že tamhle týpek má třeba svítící sekirku. Jo, ale těžko říct, jak potom třeba ty zbraně budou dál vypadat. Potom nějaký další grafické efekty můžete získat tím, že ty zbraně budou mít nějakou elementální damage, takže nějaké jako ohnivé poškození nebo elektrický a tak, jak to znáte asi z jiných her. Ono úplně první věc, co se asi sluší říct, je, že pokud by vám tahle mapa přišla malá, což jako můžeme si říct 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 regionů, které můžete v rámci toho frakčního boje a guild vlastně obsazovat, plus nějaké 3 neutrální lokace,
tak tohle není celá mapa. Jo? Jakože mluví se o tom, že tohle by měla být zhruba jenom čtvrtina, takže ta mapa by měla být teoreticky 4x větší. Samozřejmě jsou to jenom sliby a nějaké spekulace, těžko říct, jak to bude v reálu. Ale můžeme vidět, že třeba tady je, prostě jsou cesty a je tady nějaký další region. Otázkou je, jestli to je fakt jenom takhle jako region, nebo třeba bude pokračovat nějaký poloostrov. Plus i tady, jo, vidíte, že tady to pokračuje vlastně po celé téhle jako po celé téhle levé straně i tady nahoře, jo, takže ta mapa bude pravděpodobně větší. Hele, je to v téhle preview verzi je to víc PvP, protože nějaký jako endgame PvE obsah tady prostě není. Ale dostanu se k tomu, je to taky jedna z mých jako výtek možná. Jo, nicméně, jo, že tohle není opravdu celá mapa, bude to větší. Když bychom doběhli sem, tak je tam taková jako bariéra, za kterou když vleze, tak vás to prostě zabije, respawnuje, potom se musíte někde respawnout. Jo, takže jako asi, nevím, možná nějakým bugem, že by se tam člověk dostal a nezabilo to, ale jako spíš ne, no. To je první věc, jo, že to opravdu není konečný content, co se týče mapy. Stejně tak, co se týče jako toho PvP, PvE, jakože ta hra má svoje PvE mechanismy. Jo, jsou tady tyhle ty settlementy, jo, já jsem třeba tady nahoře v tom Brightwoodu, a jsou tady questy. Jo, teď mám, vidíte, že mám jeden quest tady, jeden quest tady, jeden quest tady. Když zrušíme mapu, tak tady na pravý straně ty questy se dají listovat. Mimochodem, to je jedna z mých výtek, že můžete mít maximálně 3 questy takhle a ne víc. Jo. Potom, když máte samozřejmě deník, tak tam ty questy máte vypsaný, jo. Vidíte, že jsou nějaké jako questy, co se vztahují nějakým lokacím. Nevím, neměl jsem. Jo. Pak jsou tady tyhle questy a pak jsou nějaké frakční mise, městské projekty a recepty. Je tady toho jakože v tomhle hodně. Nicméně jako náplň těch questů, jo, jakože ten příběh za tím questem je třeba jako jiný, jo. Vím, že tam byly třeba questy, hele, běž tamhle na farmu a zjisti, jestli jsou v pohodě, jo. Cože potom jste šli na jednu farmu, jo, zjistili jste, že nejsou v pohodě, tak jste zabili 10 mobů, šli jste zpátky do města. Oni se zamysleli, řekli, tak zkusí tam na tu jinou farmu a zjistit, jestli jsou v pohodě. Takže takhle jste obešli 4 lokace, ne, že byste to obešli naraz, a vždycky na tu lokaci, tam jste buď došli, něco sebrali, něco zabili, vrátili se zpátky, šli nám a takhle jako pendlovali, což je asi největší výtka k těm questům, že ty questy jsou, jako příběhové jsou jiný, ale v té mechanice jsou všechny stejný. Prostě někam běž, něco zabij, něco polutuj a vrať se. Jo, samozřejmě někdy tam není to zabíjení, někdy tam není to lootování. Jo, můžeme to vidět i tady prostě. Běžte do Breakwater Village. V momentě, kdy tam dojdeme, tak pravděpodobně se vám otevře další podkapitola. A nebo jenom tím, že tam dojdeme, tak nám řekne, jo, jako proskoumal jsi to, něco jsi tam zjistil a běž zpátky si promluvit s tím magistratem. Nebo tady prohledejte chesty zase v nějaké oblasti. A zabijte nějaké Bronze Root Variory zase v té samé oblasti. Jo, ještě k tomu jako zabijte nějakého jako minibose. No a to je celý quest. Mimochodem tohle mělo i prequest, když jsme do té oblasti. Což je vlastně tady tady tahle oblast. Tak jsme tam vlastně byli předtím, že jsme to přišli prozkoumat. Zjistili jsme, co tam je, vrátili se zpátky, řekli, co tam je. No a tak tam jdem znova a teď tam půjdeme zabít. No, tak. Jo, ale tohle jsou fakt všechny questy, jo. Není tady nic jako ve WoWku, jo. A teď důležitý, když jako referu na WoWku, tak myslím klasik, protože nejsem retailový hráč, ale hrál jsem klasik hodně. Možná až moc hodně, ale jo, že i v tom klasiku, což je v podstatě kolik jako 13 let, 15 let stará hra, tak a ta variabilita questů je jako různá, jako větší, no, ne různá, větší. Jo, že krom toho dobře, jako taky většina questů je tam někam běž, něco vylutuj, něco zabij,
ale jsou tam třeba escort questy, jo? Jsou tam nějaké jako fakt eventy, třeba člověk něco brání, nebo jo, něco někam nese a tak, jo? Což tady prostě jako není v rámci těchto normálních questů. Jo? Další věc je, že v rámci toho města vždycky je tam jako pár NPCček, jo? Není to jak zase ve WoWku, že ve Stormwindu máte, já nevím, desítky, možná stovku NPCček, těžko říct. Jo, ano, samozřejmě tím, jak WoWko postupně jako se vylepšuje každým datadiskem, tak i ty variability questů a takový ty jako přidání těch různých instancovaných eventů a těchhle, tak samozřejmě je to lepší a lepší, jo. Což proto se bavím o klasiku, aby se ho dalo porovnat, jakože nová hra, která ještě ani nevyšla vůči hře, která je tady s náma 15 let v podstatě. Jo, jaký je tady posun v těch mechanismech. Je tady prostě toho míň než ty 15 let starý hře, což je podle mě jako trapný, jo, ale jo, co se týče těch měst, tak je tady, jako ty města nejsou stejný, co se týče grafiky. Jo, zrovna třeba tady ten Brightwood má hodně dobrou stylizaci. Je to taková jako tak jako ten temný les a ty duchové v něm a staré hřbitovy a opuštěné sídla a takový, což je jako super, to mám rád. Ale ty města jsou stejný v tom, že vždycky v tom najdete ty stejné NPCčka. Jo? Vždycky je tam nějaká radnice a tam je tady tenhle ten prostě overseer. OK, v každém městě se jmenuje jinak, má jiný model, ale v principu je to to samý NPCčko. No, potom někde na náměstí je magistrate, pak je tam nějaký survivalist, jo, a takhle, jako je tam nějaký krčmář a tak. Jo, tady je třeba ten magistrate. Bohem tady vidíme jako pěknou nějakou sochu. Jo, tady je ten survivalista. Jo, aha. Tady v kostele teda je frakční NPCčko, tu nic. Jo, pak je tady někde hospoda, kde je prostě innkeeper a je tady ještě nějaký jako artificer, což je jako crafter. A OK, jakože všichni ti třeba artificeři si jedou nějakou svoji linku, že chcou teda jako objevovat nějaký jako, jo, protože co je podstatný, tak tady ten kontinent, když se trošku ponoříme do toho příběhu, tak kdysi dávno ho obývali nějací prastaří, jo, kteří třeba se tady podíváme, tady je třeba nějaký jako rozbitý obelisk, teď tady je, myslím, že 16 obelisků okolo, tady je nějaký jako jejich chrám starý, jo, a tak dál, jo, je tady hromada prostě jako pozůstatků po těch prastarých, což teoreticky, když se portneme tady, no, já budu chvíli ještě mluvit, pak si ukážem ty porty a tak. Jo, takže ty tady kdysi byli, pak se s nima co si stalo, tak teď jsou z nich vlastně nemrtví, no a třeba ti artificeři právě jako chcou zkoumat tu jejich jako technologii, lomeno magii a díky tomu vylepšovat prostě tady naše jako životy a tak. Jo, takže prostě každá ta jako postava má tu svoji linku, samozřejmě tady nějaký magistrate, jo, je to prostě nějaký vzdělanec, no tak ten třeba hodně taky o tu archeologii, že hodně těch questů je zaměřený na to, že někam jdete a něco zkoumáte, nějaké ruiny a tak. Ten survivalist, většinou je to jako zaměřený na přírodu a lov, takže vás většinou pošle zabíjet někde nějaké vlky, nějaký prasata, nějaký králíky, jo, nebo takovýhle, no. Takže ve smyslu ty questy jsou i jako náplní pro tu danou postavu podobný, jenom prostě v jiných lokacích a tak. Takže tohle je největší nevýhoda těchto questů. Potom, co tu je dál, tak tím, že se přidáte do nějaké té frakce, tak se vám otevřou frakční questy, které jsou, no, grindovací. Já jsem tady u alchymisty, tady Krockese, no, radši nebudu číst to jméno. Nicméně jsou tady tři frakce, fialová, zelená a žlutá a v podstatě jdou proti sobě, jo, jako aby to mělo nějaký PvP, PvP, nádech, jo, ve WoWku máte dvě frakce, Alianci, Hordu, jo, abyste prostě šli proti sobě. No, ty questy jsou rozděleny do dvou kategorií, do PvEčka, do PvPčka, jo, v podstatě zase je to úplně to samý,
běžte někam, je tady dokonce napsáno, jak to je daleko, což je aspoň dobrý, a zabijte 6 tady, nebo získejte 6 corrupted idolů. Jo, běžte někam, získejte 8 něčeho. Jo, běžte někam, získejte něco, jo, případně běžte někam, něco zabijte. Úplně klasický PvE mise, stejný totálně, jako ty, o kterých jsme se bavili. Tady jediný co, že tyhle mise se furt generují a vy můžete plnit furt dokola, sbíráte tady ty syndicate tokeny, případně tokeny té frakce, ke které se dáte. A za to si kupujete odměny, jo, klasický prostě grind questy, jo. Pak jsou tady PvP questy, které jsou, no... který jsou v podstatě jako to samý, jo, jak zase. Najděte 4 něco někde, jo, najděte něco někde, případně běžte někam, jo, prostě, to jsou tady ty patrol, který jsou v podstatě, jako běžte někam, pak běžte někam, pak běžte někam, pak se vraťte. Jediný co, tak tím, že je to PvP quest, tak musíte u toho mít zaplé PvP a v momentě, kdy ho vypnete, nebo zemřete, tak prostě ten quest failne, jo. U toho PvE questu můžete umírat teoreticky kolikrát chcete, jediný co vás to stojí, takže se někde musíte respawnovat a sebere vám to nějakou durabilitu vybavení. Takže tohle jsou v podstatě questy, které můžete grindit dokola a získávat ty tokeny. Samozřejmě za ty tokeny potom máte odměny, vzhledem k tomu, že já jsem nějaký ty tokeny nafarmil, tak si můžem tady odemknout, jo? Prostě od začátku máte jenom nějaký lektvary, potom vlastně za ty tokeny si odemknete někdyby další rank, jo? Potom některý ty jsou i potom třeba za ten azot, případně za peníze by teoreticky mohly být, byť to tady není použitý. Samozřejmě na to, abyste mohli mít ty další ranky, tak musíte mít ty předchozí. Ještě to má i nějaký jako rank, nějaký jako požadavek na level, jo, aby to nebylo, že byste nějakým způsobem na levelu 1 si nafarmili tady úplně největší rank a koupili si ty nejlepší věci. Ono je pravda, že i ty věci mají omezení na level, což mě třeba naštvalo, když jsem dělal ty questy, měl jsem level 33 a něco a dostal jsem odměnu tier 4 věc, která je od levelu 35. Jo, tak jsem na to koukal a říkám, no, tak čemu mi to je, když to nemůžu nasadit, jo, tak pak jsem teda doexpil a pak si to nasadil, jo, ale jo, samozřejmě tyhle věci už jsou nějaký jako epický a jsou jakože dobrý, no, takže jo, zase stojí zatím ten grind, že musíte grindit ty tokeny. Samozřejmě tady sice potřebujete třeba 8000 tokenů, abyste si odemkli ten rank, ale pak tam na nějakou třeba tady pušku potřebujete 24 000 tokenů a 2000 peněz, takže ať je grind, no. Jo, takže potom máte tady samozřejmě nějaký potom věci, tyhle vzhledem to, že jsou to jako tier 2, tak jsou prostě horší než ty, co mám teď jako udělaný z těch questů, co jsem plnil, takže tady asi nic pro mě není zajímavého, mohl bychom jako grindit dál, pak jsou tady samozřejmě věci tier 3, případně tady už bychom se dostali pro tier 4 věci, a třeba tenhle ten meč už by byl lepší než ten, který mám teď. No, jenže to je otázka nagrindit 7,5 tisíce tokenů jenom, abych měl ten rank a dalších 12 tisíc, abych si potom koupil ten meč. Jo. Takže takhle, jo. To je prostě jedna náplň, která může být jak PvE, byť potom ty odměny jsou samozřejmě nižší, nebo i PvP, ty odměny jsou vyšší, tak je to vyšší riziko. Asi by bylo fajn to plnit třeba v nějaký partě nebo tak. No, druhou možností, jak získávat tyhle tokeny, na kterou jsem narazil, je, že v některých oblastech, jo, vždycky to vidíte tak, že pod tím názvem jsou tady tyhle ty červené ikonky, se objevují tyhle ty corrupted sajty. Jo, tady je konkrétně je to Corrupted Portal, ale jsou i jiný, jo. Tady je třeba Feastering Hive, tady je taky Corrupted Portal. Tady je třeba Corrupted Portal taky, dobře, těch portálů se tady urodilo. Tady je třeba Corrupted Monolith, tak aspoň něco jinýho. Jo, takže jsou zhruba, já nevím, 4-5 druhů tady těch site.
Zároveň jsou tyhle ty velký, které jsou určeny pro 5 hráčů, a tyhle ty malý, které jsou určeny pro 1 až 2 hráče, takže jo, pokud máte level 35, což je doporučený, mimochodem je to 35 je v těchto oblastech, v těchto jakby začátečnických, je to 25. Proč to ukazuje 35? Tady je to 25. Jo, tak samozřejmě jako ten velký si solo nedáte, byť máte o 10 levelů víc, ale ty malí se dají běhat i solo a jo, teď se tady zrovna spawnul jeden portál. Ale nevím, proč to ukazuje 35, když by to mělo být 25, ale OK. Tak tím, že splníte tyhle sajty, tak krom toho, že získáváte vždycky z každého, jo, z malého jednu věc, z velkého 2 věci, tím, že vám padne nějaká bednička, tak získáváte i ty tokeny, jo, což je vlastně důvod, proč já jsem jich měl, já nevím, 5000, protože jsem prostě vždycky, když jsem běžel někam, a to je to nejotravnější, když někam běžíte, máte tam dělat quest a teď tam ta corrupted sajta, a vy jako si ji nesolnete, no tak tam jako můžete tak stát a čekat, dokud nepřiběhne nějaká parta, ke které se přifaříte, nechtěl jsem říct úplně přiserete, jo, protože samozřejmě tu odměnu dostane každý, kdo se aspoň nějak podílí, jo, tak podstatný pro mě bylo, že vždycky to vyčistili, já jsem tam mohl zabíjet třeba nějaký moby na quest. No. S tímhletím questováním se samozřejmě pojí ta asi jako největší neduch té hry, a to je cestování. Protože nejsou tady mounti, byť zase podle nějakých spekulací by měly být. Takže otázka, jak je vyřeší, jestli to bude nějak rozumný nebo ne. Ale tak v podstatě kamkoliv kam jdete, tak běháte. Jo? Takže ono jako doběhnout sem, což je nějakých tady těch, já nevím, jako 1,3 kilometru, jo, tak tam běžíte prostě pár minut a jako běžíte, no, to je, no, takže furt prostě někam běháte. Naštěstí je tady taková jako vochcávka, když máte life stavku, nebo taková ta jako healovací, tak ona má abilitu, která se asi nejvíc podobá mágovskému blinku z WoWka. A v podstatě dělá to tohle, jo, že vás to posune podle toho, kolik to máte bodů v tom skillu. Řeknete jako ten hlavní skill a pak jako dva upgradey. Tak až o 40 metrů dopředu, nebo v čem se tady měří vzdálenost. Takže prostě vy běháte tak, že jako běžíte. Jo, počkáte, až máte cooldown, portnete se dopředu, běžíte dál. No a takhle furt dokola. Mimochodem, vydal jsem se celkem neprozřetelně na sever. A můžete vidět, že tady sněží, jo, což je aspoň pěkný, že ty lokace, každá má nějaký ten svůj feel a vypadají fakt dobře, jo, což nemám jedinou výtku k tomu, jak ta hra vypadá, co se týče grafiky. Ke gameplayi, o tom už tady půl hodiny mluvím, co a jak. Jo, takže tady je potom ten severní region, který je zasněžený, jo, ale no, prostě je to tak. No. Co se týče toho, co tady říkal Gigon, že mám fast travel, tak je to pravda. Pokud si v nějakém městě koupím barák, což jde, což si teď ukážeme. Mimochodem soubojový systém, jo, na to, jak jsem ho jako chválil, jak je jako dobrý, tak ve výsledku skončí v tom, nazdar to no, skončí v tom, že klikáte levým tlačítkem a prostě toho soupeře buď umlátíte, nebo on umlátí vás. Jo, samozřejmě v momentě, kdy jako už to cítíte, že to není ono, tak nastupuje potom třeba nějaká taktika, že třeba jeho útokům teda uhýbáte úskokem, nebo se snažíte blokovat a používáte různé elixíry a tak, jo. Ale ve většině jako případů, když ten nepřítel je jako tak nějak normální, tak jemu prostě přiběhnete, čtyřikrát seknete, on lehne, běžíte k dalšímu a tak dokola. Nicméně, chtěl jsem ukázat to bydlení. Já mám koupený svůj dům tady v Everfallu.
Takže vidíte, že tady možnost vlastně se teleportovat. Ale co vím, tak, nebo co jsem slyšel, nejsem si tím jistý, takže v pátek s tím, jak to končí, tak by měl být zrovna i Vibe, jo. Nebo takhle, rozhodně to nenechaj tenhle progres do plné verze hry, jo. Jestli bude nějaká beta, nevím, neslyšel jsem o tom, jo, takže těžko říct. No, nicméně, můžete si koupit barák, pak si můžete teda teleportovat do něho. Vidíte, že mám tady nějakou jako kurýr misi, jo, ale tím, že použiju fast travel, tak ji zahodím, no, budiš, no, co už. Jo, teď je tady desetisekundový cast. Říkám, já nevím, jestli bude nějaká další beta, nebo jako nemám o tom informace, jak těžko říct. Jo, jako vím, že nějaký vibe bude, ale nevím kdy přesně. No a vidíte, že teď jsem tady ve vlastním baráku. Baráky jsou instancovaný, takže vás tady nebudou otravovat další hráči. Pokud teda, nebo vy jste pro ně neviditelní, asi tak. Jo, mám tady, teoreticky bych měl mít v inventáři, jo. Můžete si samozřejmě dělat nějaký jako úpravy. Dávat si sem, já nevím, takhle třeba kytičky na zahrádku. No, tady mám nějaký svícen na zeď. Můžu dát takhle třeba nad krb. No, případně tady mám takovouhle jako postel, tak tu si sem třeba dávat nebudu. Co je fajn, tak jako ten Doom primárně je fajn na to, že se na něho můžete teleportovat s tím, že to má nějaký asi 3 nebo 4 hodiny cooldown. To uvidíme, až o téma vylezem. Druhá fajn věc je, že tady můžete dávat truhly, které za prvé skrz ně můžete přistupovat do vašeho jako městského inventáře. Jo, tady ta jen jako sklad, tady jako housing, je vždycky jenom pro to dané město, jakože ze všech těch možností, jo, protože je několik míst, kde se k tomu dá přistupovat, tak je to jako sdílený v rámci toho města. Ale když budu v jiném městě, tak k tomuhle inventáři se nedostanu. Jo. Druhá věc, co tak ty truhly, tím, že si sem dáte, vám zvyšují ten limit, kolik si toho můžete uložit, jo. Víte, že já tady mám nějakých 1000 jednotek věcí, jo, že prostě tak různě, co mě vždycky popadalo, tak jsem strkal sem a takovou samozřejmě hromadu dalších věcí, jak se tam můžu zrovna naházet. Akorát to jsem si tam nechtěl dát. No, takže tohle je možnost si prostě ukládat věci a ten barák vám to dokáže takhle jako zhodnotit, že si rozšíříte inventář. A když vylezeme ven, no, tak je tady nějaký jako house menu, kde vidíte, že ty domy jsou zároveň nějak hodnoceny nějakýma bodama a vidíte top 20 domů podle bodů, což já bych měl mít 73 000 bodů, což bych, jo, jsem tady na čtvrtém místě dokonce, že mám jako čtvrtý nejkrásnější dům, co se týče tohodle konkrétního jednoho. Samozřejmě, když se můžete potom vstupovat do domů těch ostatních a mělo by se to načíst. Jo, tak tady zatím to jako moc není, ale teď se možná seklo, no spíš to načítá. Jo, jakože ta rychlost načítání je trošku žalostná, ale ono je to hodně způsobený tím, že to mám jenom na normálním harddisku a ne na SSDčku. Jo, tak vidíte, že tady jsou prostě nějaké jako další dekorace, že můžete takhle těch top 20 domů vždycky navštívit a podívat se, jak jsou vybavený. Je tam taková jako machrovat, já mám lepší barák. Lepší barák než někdo jiný. Mimochodem, já to piano mám taky, mě někde droplo, jo, takže. No. To je jedna možnost, jak cestovat. Teď, když bych chtěl, tak vidíte, že to má 3 hodiny cooldown. Ale za nějaký azot, což je taková jako univerzální druhá měna tady, tak můžete ten cooldown resetovat. Druhá možnost, jak cestovat, je, že máte někde danou hospodu. Jo, vidíte, že tady je ikonka baráčku, tady je ikonka měsíčku. Takže sem můžu dát Recall to Inn.
zase, zase jako říká to samý. Zase má to stejnou animaci. Ten zvuk je u toho dost jako hroznej a hlasitej. Jo, zase je to klasických 10 sekund, jako u Hearthstoneu ve WoWku. Jo, a jsme zpátky tam, odkama jsme vyběhli. Je to jenom proto, že tady plním questy, takže je dobrý si sem dát prostě tu hospodu. Tu můžete mít vždycky v jednom městě. Jo, je to úplně to samé jak Hearthstone ve WoWku. Má to hodinu cooldown. A to je asi tak jako všechno. No, zhruba tak, no. A třetí možnost, jak cestovat a nemuset běhat, je, že mezi městama, teoreticky třeba sem se můžem, je fast travel, ale vidíte, že to právě stojí ten azot. A to, kolik to stojí, tak za první je ovlivněno, jak daleko cestujete, takže sem je to 270, když to sem by to bylo třeba jenom za 65. Druhá věc je, jak moc jste naložení. Takže když budete mít plný inventář a budete opravdu jako mít jako hodně to u sebe mít, tak to bude dražší, než když nemáte u sebe nic. Jo, takže to je prostě další jako možnost, jak cestovat. Je vtipný, že když někde máte barák, tak vidíte, že když bych jako, a to je podstatě asi nejbližší město, nebo druhé nejbližší, jsem je to za 95 dokonce, jo, že... Nevím, proč je to dražší, ale budiš, tady to máme za 65. Tak ale reset toho cooldownu, byť to je jako skoro plný ten cooldown, tak je levnější než ten fast travel. Že pokud někde máte barák, tak vyjde levnější vám vždycky resetovat ten cooldown a teleportnout se na svůj barák, než se teleportovat do toho města. Samozřejmě problém je, že barák není úplně levná záležitost. Jo, ten, co jsem kupoval, stál nějaký 2000 a byl to asi nejlevnější v tom městě. Problém je, že když chcete koupit jako další, když tady nějaký zkusím najít někde možná. Použijeme tady náš hulkový teleport. Jo, tak vidíte, že další barák stojí prostě řádově 10x tolik. Jo, nemluvím o tom, že vždycky musíte mít 15 standing s tím městem. A to je vlastně jako třetí druh questů, co tady můžete dělat. Tak jsou právě jako standing questy nebo městské questy. Který zase, jakože je to grind, je to samé jak ty frakční questy. Jenom teda nevylepšujete si nějaký jako score tokenů, za které si pak kupujete odměny. Ale vždycky vlastník nebo jako vládce toho města může vypsat jeden upgrade města, jeden upgrade pevnosti, pak nějakou možnost improve lifestyle, což vám dává nějaký bonus pro tu celou lokaci. Většinou je to třeba bonus k těžení jako kamenů nebo stromů nebo takhle. A vždycky jsou tady tři možnosti. Jedna z nich je, že máte dodat nějaký suroviny. Druhá možnost je většinou lovit nějaký zvířata. Samozřejmě lovit králíky je jednoduchý, protože prostě jako vezmete pušku, postříte 10 králíků a easy. Lovit vlky, jako vlku je taky všude spousta, akorát ti už jsou trošku agresivnější. A nebo potom je to zase jako klasický quest v této hře. Někam běž, něco tam zabij, nebo tam něco seber a vrať se. Jo, takže tyhle questy můžete točit v podstatě taky do nekonečna. Ono teda, myslím, každých 5 minut máte možnost udělat 2 questy, jo, z každé kategorie. Ale pořád je to o tom, že dostáváte relativně hodně toho territory standingu. Jo, případně nějaký expy a nějaký trochu peněz. No a potom v momentě, kdy teda jako hráči společnýma silama naplní ty body, tak potom ten vlastník to může upgradenout, ono to chvíli trvá a pomůže dělat další upgrade a další a další, a tím, že to město je lepší a lepší, tak se tady dají třeba vyrábět lepší a lepší věci a tak dále, prostě upgrade města. No, na co jsem se chtěl teda kouknout, když se zresetujeme si cooldown a portneme se zpátky ještě, takhle, ono
Stejně ten azot máte limit 1000, kolik ho u sebe můžete mít. A tím, že plníte questy, tak ho dostáváte. Tím, že zabijete nepřátele, tak ho občas taky, jako občas vám taky padne, jo. Takže popravdě už jsem třeba, jako, když si už jsem hrál víc, tak už jsem jako spíš používal ten fast travel. Ne proto, že bych byl línej běhat, jo, to není až tak hrozný, prostě zapnete autorán a jo, ruce tady, ono to běží. Zapnete autorán a prostě jste v pohodě, ale proto, abych prostě plýtval tím azotem a díky tomu, abych ho mohl zase sbírat, protože třeba když máte plný azot, tak mi prostě nešel odevzdat quest. Jo, byť bych čekal, že teda to je spíš chyba než záměr, ale tak, no. Mimochodem tím, jak mám jako vyskylený trošku víc třeba různé skilly, tak nahoře na kompasu, no, to je blbý ukazovat prstem, ale jo, že vidíte, že je tady třeba ikonka jako králíka, takže tady tam je prostě králík, jo, takže už třeba tyhle ty tracking věci právě tím, jak si levelíte ty sběračský profese, tak tady jsou. Takže už nejste jenom odkázání na to, že potom v trávě teda hledáte reálně králíka, ale že už ho vidíte aspoň na tom kompasu a můžete se pomocí toho trošku orientovat. Stejně tak potom vidíte třeba nějaký rostliny, nebo když na to ještě skill myslím nemám, nebo potom vím, že určitě mám tracking železa a stříbra. Jo, když tam je to na relativně malou vzdálenost, jo, takže tam spíš třeba velký balvan železa člověk dřív vidí, než by ho měl na tom kompasu. No, co vám teda chci ukázat, jsou ty corruption sajty. Vzhledem k tomu, že to je sajta level 25 a je to malá, tak tu bych si měl v pohodě solnout. Ono můžete plnit v momentě, kdy máte tady ten Corruption's Bane, což je v podstatě odměna za takový jako hlavní quest. Jo, jestli si pamatujete začátek té hry, tak je tam ten kapitán Torpe, který tak nějak jako je corrupted, tak vlastně vyvrcholením toho questu, kdy zase furt běháte, zabijíte, sbíráte, vracíte se a opakujete to do nekonečna, tak je to, že ho zabijete a ve výsledku potom dostanete tady ten Corruption's Bane, kterým můžete právě jako zavírat tyhle ty portály. Vidíte, že dokonce už tady někdo je. Takže s ním pomůžeme. Jo. Můžete vidět, že uprostřed mi tam ubývá nějaká Corruption Resistance. Jo, jako jde mi to jednoduše, je to proto, že prostě jsem o 10 levelů výš, než bych měl být na tenhle event, jo, takže ono reálně někdy od levelu 28, 29, jo, jsem si tyhle eventy už v klidu jako soloval, takže. No a ta Corruption Resistance, abych se k tomu vrátil, tak zaprvé je na to Lektvar, který to doplní, až tě vám dá buff, že jste trošku odolnější, on to ubývá pomalejc. A nebo, i když byste ty lektvary neměli, tak vlastně nic se extra nestane v momentě, kdy vám ta resistance spadne na nulu, tak vám to sebere trošku životu. Jako trošku, máme 10%. A tady máme minibose. Teď vlastně poslední co, tak no, tady vidíte, že už někdo vytáhl tu jako tyčku a už tady zavírá ten portál. Tím je portál zničený. My jsme dostali nějakou odměnu. No, tady nějaký meč. A tohle můžete zase grindit asi do nekonečna. Samozřejmě na levelu 35 nemá smysl grindit tady ty portály level 25. Jo, má smysl grindit portály prostě level 35, případně tady tyhle už jsou třeba level 45, jo, že přece už tady je Restless Shore, už je zase trošku pokročilejší oblast, jo, případně i tady jsou potom třeba, tady už jsou taky 45ky, tady jsou dokonce 65ky, jo, tak tohle je vlastně, pro ten současný preview je tohle jak kdyby endgame lokace, jo, mimochodem maximální level je 60, takže předpokládám, že dvě šedesátky s trošku jako dobrým gírem si ty jako malý budou dávat asi v pohodě. Případně i ty jako velký, sice je to propěr, můžete to dělat třeba v 10 lidech. A jde to.
Jo, mělo by to jít. Jo, mimochodem, co jsem zjistil, tak pomocí Z-ka si můžete i lehnout. Což je na MMOčka trošku nezvyklý. Krom toho, že se teda můžete jako přidřepnout. Mimochodem, má to vliv na to. Dobře, nechtěl jsem úplně pušku, ale pušku, lektvár, ale když si vytáhnete pušku a míříte, jo, tak vidíte, že když se pohybuju, tak ty dvě čárky jsou trošku dál. Když stojím, tak jsou blíž. Já teda mám v té pušce už skill, takže se to nemění. A kdybych neměl, tak podle toho, jestli stojíte, jdete, klečíte nebo ležíte, tak to ovlivňuje přesnost, s jakou střílíte. Jo. Takže když někoho budete prostě jako takhle nahánět, tak vidíte, že prostě netrefíte ani vrata od stodoly. Jo, tady někde byl ten králík. Jo, kdežto takhle už jako zkušený střelec, když třeba za chůze toho králíka trefí. No, takže to je jenom takový drobný detail, který je ale fajn, jo, že opravdu vaši jako přesnost při střelbě ovlivňuje to, v jaké jste poloze, což jako je běžný třeba pro nějaké jako střílečky. Ale pro MMOčka asi úplně moc ne. No. Můžete si postavit tábor, který slouží vlastně jako váš respawn point. Takže je fajn, když víte, že jdete třeba na nějaký jako na nějaký quest, se kterým si nejste úplně jistí, jestli ho dáte, tak si tam někam hodit ten tábor, aby, protože když nemáte tábor, tak potom se můžete respawnout buď tam, kde máte jako kdyby tu hospodu, jenže to je zároveň podléhá i tomu hodinovým cooldownu, anebo v nejbližším městě, jo. Takže ono, když děláte quest tady, a respawnuje vás to tady a máte to běžet zase celý zpátky, je to fakt sakra otravný. Takže je dobrý myslet na to a ten kemp si na nějaký dobrý místa dávat. Zvlášť když si nejste úplně jistí, jestli třeba ti nepřátelé v té lokaci nebudou nějak silní nebo tak. Jediná nevýhoda toho kempu je, že stojí suroviny. Ale stojí jeden flint a pět dřeva, takže jako dřevo je všude tam, kde jsou stromy, nebo aspoň keře. A flint je, no víceméně taky zhruba všude, takže naštěstí to není něco takovýho, jako že by to bylo nějaký fakt vzácný věci, co si musíte jako nosit sebou z města. Ale když to nemáte, tak většinou se dá nasbírat v okolí plus minus 20 metrů úplně v klidu. Jo, takže to je tohle. Mimochodem teď běžím sem, ukážeme si právě nějakou tu architekturu těch jako ancients, těch starých, těch prastarých, protože zrovna jako ten styl se mi líbí, já vám chci ukázat. Mimochodem tamhle ta červená čára na obloze před náma právě značí, že je tam nějaká ta corrupted site. Tak tady už vidíme jeden z těch obelisků. A my to vezmeme tamhle do toho chrámu. Jo, jakože je to low level lokace oproti mně, takže tam nebudeme mít žádné extra problémy. Ale říkám, můžeme si ukázat právě tu architekturu. Jo, je tady jako po mapě, vidíte, že těch jako různých jako zajímavých bodů je fakt hromada. Jo, tady to, co jsem říkal, nebo co jsem typoval minule, že tady byste si mohli něco stavit, tak to není pravda. Je to prostě, že tady jsou takhle budovy. Jo. Tohle je konkrétně nějaká farma. A to se mi taky líbí. Jo, mimochodem můžete tady, no, ne úplně plavat, jako chodíte pod ně, ale ubývá vám dech, pokud nemáte hlavu nad vodou. Samozřejmě, když jste pod vodou jenom z určité části, tak jako když máte jenom takhle nohy, tak můžete běhat. Potom, když jste ponoření víc, tak už běhat nemůžete. Jo, víte, jako level 10 versus level 35, jako nemají úplně jako šanci, ale tak to je MMO klasika. Je tady po světě strašně moc takovýchhle různých jako zápisků, jo, které se potom jako schraňují tady v tom jako žurnálu. Jo, je to jako celkem dobře napsaný, včera jsem si v tom chvíli četl. Jo, ten chrám prostě, jo, říkám, co je zajímavý, tak jsou tady sochy takovýchhle čtyřrukých humanoidů.
Jo, tady ti prastaří, to vlastně to jsou ti kostlivci. Ona ta hra zná několik jako tříd nepřátel, jo. Jsou tady tihle ti jako enchant. Jo, tady samozřejmě bychom si o nich mohli třeba něco přečíst. Jsou tady potom nějací jako wretched, což jsou takový jako spíš zombíci. Jsou tady potom samozřejmě beasts, jakožto klasičtí. Klasičtí jako zvířata, jo, vlci, medvědi, pumy, rysy a já nevím co ještě. Jo, a pak ještě jsou tady ti corrupted, jo, což jsou jako v podstatě ti samý, akorát ještě v rámci té korupce, no. Jo, já jsem trošku hodně hluboko. No. Takže tohle je v podstatě ten chrám, jakože říkám, vypadá to fakt dobře. Co se týče grafiky, to je jako, to si to musí nechat. No, akorát, no právě ty jako herní mechaniky, co se týče obsahu. Já doufám, jo, a pak musím říct doufám, protože to nevím, jo, spekuluju, že to rozšíří. Jo, samozřejmě já, takhle, je tady ještě hromada samozřejmě PvP vyžití. PvPčko si můžete kdykoliv, když jste ve městě, tak buď zapnout nebo vypnout. Potom, když ho máte zaplý, tak dokonce dostáváte i větší odměny. Jo, že dostáváte třeba víc, myslím víc XPček o 10% nebo něco takového. Jenom prostě problém je, že kdokoliv jiný z opačné frakce, kdo vás potká a má zaplé PvPčko, tak vás může zabít, minimálně jako zkusit zabít. To jestli vás zabije nebo ne, záleží jak vy jste dobří. A vzhledem tomu, že já jsem v PvPčku jako klasicky jako špatnej, tak většinou u mě to je nejenom, že zkusí, ale i zabije. Což samozřejmě vede k tomu, že se respawnujete ve městě a můžete běžet znova, no. Takže to je asi ten největší trest za smrt. Jo, plus teda to, že samozřejmě všechno to vybavení má nějakou durabilitu. Jsou to tady ty bílé linky. Případně pod tím obrázkem meče je to napsané těch 2202 z 2500. Jo, takže nejenom tím, jak to vybavení používáte, ale i tím, jak prostě umíráte, tak ztrácíte tu durabilitu. Takže tak, no. No, potom co se týče ještě PvPček, tak je tady ta mechanika, kdy vlastně, když plníte ty frakční PvP mise, já ji zastavím někde v bezpečí. Tak vidíte, že každé to teritorium má tady tyhle ty bary. Tady vidíte, že ho kompletně ovládají žlutí. Tady třeba vidíte, že ho ovládají zelení, ale žlutí a fialoví na ně tlačí. Ta právě tím, jako když tam získáte určitý vliv, tak dostanete tu oblast do konfliktu, jak je tady třeba Everfall. Jo. A potom vlastně můžete té vládnoucí frakci vyhlásit válku. Jo, což aktuálně tady žádná neprobíhá, ale tady by bylo potom napsaný upcoming war. Vy se do té války můžete přihlásit. Samozřejmě pokud jste z frakce, která to území ovládá, tak na straně obránců. Pokud jste z frakce, která útočí, tak na straně útočníků. Nejsem si jistý, jak to je, když jste z té třetí frakce, která ani neútočí, ani nebrání, jestli se můžete přidat na obě dvě strany. A nebo jestli se nemůžete přidat vůbec, to nevím, to jsem neskoušel. Mohem tady tihleti zombíci jsou právě wretched. To jsou asi jako nejjednodušší nepřátelé, co tady jsou, protože oni víceméně nic nedělají. Velice jednoduše prostě sundáte. A potom vlastně probíhá nějaký event jako dobývání hradu, respektive bránění. No a pokud ho jako ubráníte, tak zůstáváte jako vládci toho území, pokud ho prohráte, no tak přebírá vládu ta druhá strana, no. A takhle teoreticky se o ty území můžete mlátit pořád dokola. Popravdě nevím, jaké jsou výhody toho, že ovládáte to území. Krom toho, že teda můžete stanovovat ty projekty ve městě, co se bude dělat.
toho, že vybíráte vlastně daně v tom městě, ale z těch daní potom většinou platíte ty upgradey, takže to je takový jako takový dvousečný možná trochu. Ne, že by vám to šlo všechno do kapsy. Tak, tak. No, tady jsem pozbíral nějaký konopí, abych měl fibry. Hlavně, abych poskylil ten harvesting. No, takže ty PvPčka tady jako jsou, jenom je to prostě, no, jako asi v každý hře záleží, jo. Protože jako účastnil jsem se jednoho bránění hradu a bylo to rychlý. No, je tam nějakých 15 minut jakby přípravná fáze, tak to si člověk odčeká. A potom během 9 minut nás totálně rozsekali, jo, protože jako ta obrana, tam byli lidi i třeba s malýma levelama a proti nám, co jsem tak jako tak stíhal sledovat, tak jako byl tam třeba nějaký 60, jo, což jako na levelu 30 proti 60, i když je to 1v1, tak jako asi moc šancí není, jo, zvlášť takhle, když to bylo třeba 1 a jako já a proti mě 60, nebo dobře, to nebyly 60, ale bylo to třeba jako 6 lidí od levelu 30 do levelu 60, jo, takže prostě to moc jako, jo, nešlo. Takže takhle jsme jako krásně prohráli a prostě jsou to tady ty masivní bitvy, jakože ten hrad to je 50 na 50, jo, což... Pojď sem, já tě chci praštit štítem. Proč nemám štít v ruce? Aha, až teď. Dobře, nějaký drobný bug. Jsem neměl ekviplý štít, bych ho měl mít. Tak nabereme. Jo, teď já se tady jenom tak jako toulám, protože co je fakt super, tak právě třeba jako zpracování těch lokací. Jo, že když máte farmu, tak je takhle velká. Jo, a vypadá to fakt jako reálně. Ne jak ve WoWku, kde farma rovná se jeden barák a jedno malé políčko, jako 20x20 metrů, ale... Jo, tohle jsou prostě ty detaily, které se mně tady líbí. Teoreticky může mít tady na sever, kde je právě ten Brightwood, bych ho spíš radši pojmenoval Darkwood, ale... tam se podíváme právě na takovou dobrou stylizaci. No, takže ono těžko říct, jako když byste se mě zeptali, jako já nevím, jaký číslo bys tý hře dal, já nevím, jestli jako 1 z 10 úplný odpad, jo, jako 5 z 10 takový průměr, nebo teda 10 z 10 nejlepší hra, co kdy vyšla. Jo, ale jako těžko říct, no, protože osobně aktuálně 37 hodin, jo, takže když od toho odpočítám 2 hodiny, které jsem potom hrál, kdyby znova. Tak řekněme, že jsem tom nahrál 35 hodin. A jako kromě fakt takových jako detailů, že jsem zkusil udělat PvP quest, aby mě hned po 10 minutách někdo zabil. A když jsem si zkusil bránit hrad, abych umřel několikrát a stejně jsme to projeli. Jo, nebo... Nebo prostě takovýhle drobnosti, co jsem zkoušel, tak jsem víceméně jenom plnil questy. A na to, že jsem tady na ty questy jakože nadával stylem nuda, furt to samý, tak na druhou stranu prostě to bylo dobrý, jo, že jako sice ty questy jsou furt ty samý, ale nějakým způsobem mě to třeba jako naplňuje a baví, jo, takže... Takže tady člověk prostě jako někam doběhne, musí se tam trošku jako zorientovat, jo, ono aspoň třeba co dává logiku. Takže když jste někde, tak jako většinou třeba bedna je vevnitř v baráku. Jo. Když, já nevím, máte, vím, že tam byl quest, něco ve smyslu, utrhněte kukuřici,
Jo, tak překvapivě kukuřice byla venku na poli. Jo, a ne, že by rostla uprostřed obýváku. Jo, a tak dál, jo. Takže tyhle ty jako věci, které působí do jisté míry logicky, tak jsou fajn. Jo, ale prostě ta náplň. Jo. Prostě hrát MMOčko jako v podstatě normální RPGčko. Jo, že plníte questy, čtete si teda ty zadání a jako jedete ten, řekněme, příběh. Jo, tak asi jako prostě ty questy vám jednou dojdou, jo, a když vezmete, že za 35 hodin jsem udělal všechny questy. Jednom, druhým, třetím, čtvrtým, pátým městě. Plus ještě hlavní quest, který tady byl vlastně, který vás táhl tou hrou už tak nějak od začátku. Tak jako jak dlouho prostě než dohrajete tu hru, jakože měsíc, jo, a to jako na MMOčko, jo, jako nic moc, no. Takže určitě budou muset udělat obsah do endgameu, jo. A jestli tady budou nějaký raidy, nějaký jako dungeony, které by se daly jako chodit, těžko říct prostě, jo, jako je pravda, že jsem o tom jako nepřečetl všechny vývojářské deníčky, já nevím, co ještě by se dalo najít za informace, ale prostě těžko říct, no, jako druhá věc je, že přitom ta hra vychází nejdřív za půl roku. Možná spíš jako za 3/4. Ale jako, jo, buď to, pokud tam nebude jako za mě, když to vyjde, tak si to odehraju, dostanu se na maximální level, udělám všechny takové ty normální questy ve hře třeba. Jako takový ty opakovací questy na farmení, reputace nebo těchto věcí. To jako ty můžete dělat do nekonečna, jo, ale tak to mě až zas tak nebaví. No, ale potom to prostě odložím a hrát to nebudu asi, no, jako úplně stejný příběh by se dalo říct, že jsem měl s Falloutem 76. Jako prošel jsem tam tu hlavní questovou linku. Že jsem to odehrál jako, no, v podstatě jako single playerový Fallout. A tím to končilo, jo. Takže pokud nepřidají něco, co by mě u té hry udrželo právě v nějakém tom endgameu, raidy, jo, něco takového, no tak jako sorry hoši, no, ale prostě po měsíci konec, no. A tady máme Weirdwood dokonce, na to potřebuji. Mining 200. No jinak vidíte, že fakt ten soubojový systém, ano, je to proti trošku jako low, jako trošku slabším nepřátelům, ale jo, že většinou fakt jako už degraduje na to, že prostě jako děláte ty rychlé útoky, jednou za čas použijete nějaký skill. Jo, jak samozřejmě nějací jako tady třeba lučišníci a takovýhle, to otravnější, protože před váma zdrhají a snaží se vás sundat na dálku. Ale ve výsledku prostě je to takový, no, divný. Jo, co je třeba za, jako OP zbraň jak prase, tak je tady sekírka. Ještě taky můžu teď sundat. Jo, je to jako záleží proti jakýmu druhu nepřítele. Jo, ale jo, většinou je to takový, no, prostě sekáte. Ono, když se podíváme na skilly, co ta sekera má. Tady Weapon Mastery, mimochodem mám ji na 16.
to nejde vidět, ale... Tak první věc je, že... pokud se vám povede lehký útok, tak každý další bude mít o 10% větší damage. Tím, že sekáte, tak každý další útok má o 10% větší útok. Jo, což jako neskutečně násobí ten damage. Je tady možnost mít berserk, kdy se zvyšuje damage pokaždé, když dostanete ránu. Jo. Zvyšuje rychlost, když máte tenhle ten skill k tomu. Zároveň, když někoho zabijete, tak... nebo takhle, sníží všechny cooldowny, kromě toho berserku, o 10%, když někoho trefíte. Když někoho zabijete, tak se vám délka berserku prodlouží o 3 sekundy. A nejvíc OP věc je, že když máte berserk, tak nemůžete zemřít. Tak, nazdar stíne. Jo. K tomu je tady potom sprint attack, jo, že prostě na to nepřítel víceméně skočíte. Vypadá to asi takhle. A dáte mu dva hity. A to takhle prostě umlátíte. Mimochodem další level mám tady se sekírkou. Si dáme i ten poslední z tohohle stromu. Jo, takže tohle a teda ještě poslední ten třetí skill, co je z toho stromu je. Když máte nějaký debuff, tak vám to zhodí. Ještě díky těm bonusovým bodům tam. Tak vám to za každý debuff ještě doplní nějaký životy. Jo, nemluvím o tom, že vlastně ta sekira tam má ještě další dobrou věc. Že když někoho zabijete tou sekirou, tak ještě vás to healne za 20%. Takže neskutečná věc. A ne, nemůžeš mít v každý ruce sekeru. Nemůžeš mít v každý ruce sekeru, je to prostě, můžeš mít jenom jednu, no. Což, to jsem si říkal, že bylo jako zajímavý. Když bys teda mohl mít dvě, jako... Dalo by se to třeba brát, že by to byla jako, že jedna zbraň, jo, ale... Že by to vypadalo aspoň graficky líp, kdybys tam jako mlátil aspoň obou ručně, ale... Ale jinak, jo. Jo, je to OP zbraň v momentě, kdy... Ty nepřátelé jsou prostě slabší. Jo, že víceméně těma light atakama jako ukydlíš a... Ne, nejsou tady dual zbraně, prostě zbraně jsou tak, jak jsou ty skilly. Prostě meč a štít, sekera, potom je obouruční kladivo, dvě stavky, ohnivá a magie života. A poslední, co je, tak jsou teda na dálku luk anebo puška. Což ano, mohli by udělat nějaké kombinace, nebo nějak to jako vychytat. Ne, je tady oboručně, to je jenom kladivo. Nechodem, tady ten vlk je zrovna celkem... No, dobrý, tak teď šel dobře. Jo, tohle je nějaký hráč. Ne, prostě zbraně jsou tyhle. Jo, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm variant. Samozřejmě každá má potom nějaký týry a jako, já nevím, bonusy a kdo ví co ještě, ale ve výsledku je to takhle. Jo, samozřejmě bylo by fajn, kdyby těch zbraní bylo víc. Třeba bude, kdo ví, no, jako... Tak, jsme teda měli jít plnit quest. No, tady třeba ten soldier je teda trošku nepříjemný, protože se prostě kryje. No, máme tady prostě brát nějaký věci. Jde se nám tady zrovna spawnu další. Miracles, já nevím, jo, jakože... Jak už jsem tady říkal, vlastně nečetl jsem žádný jako oficiální vyjádření a takovýhle věci, takže... pro mě těžko říct. Jo, samozřejmě můžeme spekulovat. Jo, ale...
Nevím, nevím. Jo. Samozřejmě jako spoustu věcí, jo, tady třeba na tom chatu samozřejmě spousta věcí jako je, jakože mapa je jenom 25% a budou mounti a bude tamto a to budou přidávat a to. Ale bez, řekněme, při nějakého jako, jako zdroje, to pro mě je prostě pořád jenom spekulace, no. Tak, tady vidíme, že tenhle ten má za prvé unikátní jméno. Za druhý má takový ten stříbrnější rámeček. Takže je to v podstatě elitka, no, když to měl přirovnat terminologii WoWka. Vidíme, že padla nějaká firestafa z něho, celkem pěkná. Aspoň něco. No, takže... Ono jako je strašně těžko hodnotit jako něco, co jsou jenom sliby. Jo, prostě říkám svůj názor, že kdyby bylo víc zbraní, tak pro mě by to bylo rozhodně lepší, protože by to bylo pestřejší. Samozřejmě pokud nebude, tak to není asi až zas tak jako mega problém, ale jako budiš. Jo, takže prostě podstatný co, tak právě na otázku, jak bys hodnotil tu hru, bych chtěl říct nehodnotil. Jo, prostě z preview hodnotit plnou hru je hloupý, podle mě. Jo, samozřejmě, to, co to preview má a nemá, už jsem tady jako říkal, jo, to, co se mi na tom líbí a nelíbí a tak. A to je asi v pohodě, jo, jako prostě hodnotím to, co jsem hrál 30 hodin. Ale... Jakože, kdybych to měl zhrnout do jedné věty, tak působí to na mě dobře. Ale podle mě, z toho, co tady je a není, tak jako životnost pro jednoho hráče je možná tak měsíc. Pokud to nebude hráč, který vyloženě bude chtít jet PvPčko. No, samozřejmě díky tomu, že tady to PvPčko je, tak... Jako v PvPčku se samozřejmě i na relativně... Jako nemoc variabilním contentu dá nahrát v podstatě nekonečně. Protože máš daný pravidla a ty je v rámci nich jenom... Točíš furt to samý dokola. A zajímavý je to právě proto, že bojuješ proti ostatním hráčům. Ale tak to platí obecně asi u jakýkoliv hry, nejenom u týhletý. No, takže jako, jako dívám se na to z pohledu mě jako ne PvP hráče. Což samozřejmě u hry, která... Nebo jejíž jako hodně silná složka... Je PvPčko, je takový jako blbý. Jo, je to asi jako říct, že osobní automobil není úplně moc dobrý, já nevím, na cyklistiku. Jo, samozřejmě jako není, protože není určený. Ale... Takže nějaký to PvEčko tady prostě je, jsou tady ty questy a tak, ale... Prostě ty questy dojdou, no, a jako točit dokola... Nebo takhle, nevidím tu motivaci, proč... Nějaký gildě, jakože... A, dobrý, máme všechny věci, ono aspoň je příjemný, nebo příjemný. Je jako aspoň fajn to, že ne všechny věci máš 100% drop, takže když máte dropnout 4 věci, tak občas prostě zabijete 10 mobů. Takže tady je teda aspoň, proč jsem sem teda šel, tak je tady takový pěkný strom. Takže aspoň jako... Co se týče fakt grafiky a tady těch různých jako zákoutí, tak tahle hra je fakt pěkná. Já to mě tady střílí lučišník. Jo, takže třeba zrovna jako co se týče nějaký atmosféry, grafiky, zpracování světa a tak, za mě jako 10 z 10, prostě ten grafický styl, i to zasazení, vůbec celkově nějaká atmosféra, nebo jako
nevím úplně jako jaký slova použít, ale prostě tohleto na mě působí strašně dobře. Jo, asi bych si dokázal představit, že bych se jenom toulal tou krajinou a objevoval takový ty různý skrytý věci, jo, že tamhle je nějaký starý chrám a ten si prošel a tady něco je takovýhodle a tak různě. Samozřejmě s pomocí teleportovací hulky je to jednodušší. Jo, což v tomhle tom ta hra je super, no, ale jak dlouho taková jako objevitelská vášeň člověku vydrží, jak dlouho mu vydrží ty questy, jak dlouho prostě ho bude bavit jako questy stylu někam běž, něco zabij, něco polutuj a vrať se a opakuj to furt dokola. No, to je spíš to, no, že jako největší obavu mám právě z toho nějakého obsahu, který by člověka u hry udržel, než z toho, že by ten obsah samotný nebyl kvalitní, no. Můžeme trošku healnout. Jo, ono jako velmi pravděpodobně tenhle ten skill, který člověk tady používá k cestování, tak byl jako proto, že tohle je jak kdyby healerská hůlka. A aby teda healeri měli možnost, jako když na ně naběhne teda někdo v PvPčku, jak se jako teleportovat pryč. Jo, ale samozřejmě hráči to využívají právě k tomu, aby si usnadnili cestování. Nicméně, už fakt nevím, co nás tam čeká. Tak si teda postavím tábor. A já, když bych zemřel, tak bych doběh, jo, ale vidíte, že ten tábor se dá takhle postavit. Vidíte, že já mám třeba už tier 4. Tady někdo má camp tier 3. Je to podle toho prostě, jaký máte level. A super. Udělal dobře, protože tady jsou zrovna nějaký jakože jako elitky, dá se říct. Ono nejsou až zas tak jako silnější, takže není problém je jako sundat, ale vidíte, že vydrží prostě mnohem víc než 4 rány. Takže občas člověku dokážou zatopit. No, ale reálně to není o tom, že by člověk zvolil nějakou třeba jinou strategii, že by musel víc uskakovat, více jako soustředit na ten samotný boj. Je to jenom o tom, že prostě tím levým tlačíkem prostě kliká díl, no, takže nejsem si jistý, jo, že jak na začátku ten soubojový systém vypadal strašně pěkně, tak nejsem si jistý, jestli už i teď jako je to tak super, no. Jo, samozřejmě tím, že tady na vás se běhne prostě 3 monstra, tak prostě zapnem berserk a jo, podstata toho berserkru je, že vás nedokážou zabít. Každý kill v berserkru vám ho prodlouží. A ještě to, že něco zabijete, tak no, dobře, no. Došel berserk. To, že něco zabijete, tak samozřejmě vám to ještě prodlouží, jo. Ale vzhledem k tomu, že jsem si sem dal ten camp, tak jako se respawnu tady. Jo, vytáhnem sekiru a můžem jet znova. Jenom tak taktické umístění respawn pointu a easy. No, jako, ano, je to 3 elitky, zhruba na stejném levelu proti mně, tak to už je samozřejmě těžší. No, ale prostě díky tomu, že mám ten berserk, tak no, tenhle duch je třeba jako těžký. Je potravný v tom, že prostě útočí furt. Jo, dokonce nedá se ani zastunovat a tak, takže
Jo, zase každý ten nepřítel má nějaký svoje specifika. Jo, třeba tamhle ten s tou rakví na zádech, to jsou gulové. A ti jsou vtipní v tom, že mají taký speciální útok. Já ukážem si ho. Je, tak možná neukážem. Nazdar Pixene, díky moc za hosting. A krom toho, že teda takhle jako se točí. Tak mají tohleto, že zapnou takovýhle nějaký jako z té rakve. A je potřeba tomu fakt uhnout, jo, jako že tu rakev neprorazíte, to je pevný štít. Takže je potřeba opravdu trošku manévrovat. A sekat ho z druhé strany. Takže aspoň jako nějaký takovýhle zajímavý jako útoky třeba, nebo schopnosti ty jako NPCčka mají. Takže aspoň občas ten boj není úplně jako sterilní klikačka, ale... Ale aspoň někdy je potřeba udělat něco, co jako... je jiný než jenom klikání, případně jako... Samozřejmě ta sekira tím, že je to jenom sekira, tak nemá smysl se s ní nějak extra jako bránit pravým tlačítkem, takový to jako blokování. No ono potom, co je zajímavý, tak záleží i na tom, co máte za brnění. jo, jasný. Záleží, co máte za brnění, protože když máte těžký brnění, tak... nějaký suicide bomber. Dobrý je, že dává damage i jako ostatním mobům. Když máte těžký brnění, tak prostě nemůžete třeba tak daleko skákat a rolovat. No, za to, když máte lehký brnění, tak můžete samozřejmě jako jste obratnější a tak. Ale já mám asi štěstí, protože mě se nějaký bugy a takovýhle jako fakt selhání hry jako vyhýbají. Možná mi ta hra dvakrát spadla, jo, ale to je tak asi všechno. Na duchy hrubá síla platí. No, takže jako ten soubojový systém, no, jako na většinu mobů prostě platí taktika uklikat. Na některý je potřeba použít trošku pokročilejší taktiku, ale jako takových mobů je tady fakt jako pár, řekněme. No. Jo, víte, že prostě skrz tu rakev člověk žádnej damage nedělá. Další třeba zajímavost, co tady je, nebo zajímavost. Tak jako podle mě zajímavý designerský rozhodnutí, že třeba lektvary nemají žádný cooldown na použití, jo, takže teoreticky se můžete klopit jeden lektvar za druhým, dokud vám nedojdou. Na druhou stranu ta samotná akce toho pití jde prostě přerušit útokem. Jo, takže když někdo pije lektvar a vy do něho seknete, tak mu to přerušíte. Mám dokonce takový pocit, že o ten lektvar přijde, protože minimálně u skillů, když aktivujete nějaký skill a někdo vám ho přeruší právě tím, že do vás jako zaútočí, tak jako cooldown naskočí, ale ten skill samozřejmě nedoděláte, že?
Takže tak, no. No, takže jako v tomhle je to taky zajímavý. Další takový zajímavý jako designérský, no jako řekněme map designový je, že můžete lozit po věcech. Jak se nám třeba jako před chvílí vlezl na tu střechu. Ono funguje tak trošku jako v Assassin's Creed, kde když vlastně držíte shift, což je tlačítko standardně pro sprint, tak krom toho, že tak jako běháte, tak zároveň jako třeba přeskakujete věci, případně lezete na věci a tak, jako některý nejdou, jako tahle zeď už je třeba vysoká, ale třeba bedny jdou. Takže dá se různě jako lozit po horách, myslím, že takových jako těch skalách, co tady jsou, tak jako různě, abyste úplně jako nemohli všude dojít rovnou čarou. Ajajaj, like guys. Tady zrovna říkám, tyhle duchové, té základní, té jako bílé verzi, jsou celkem ještě v pohodě, ale pak jsou tady tyhle ty řekněme speciální. Ty jsou teda jako tuzí. I normálně, na to pak tady v této elitní verzi. Tak, oltáři tady máme Star Metal, na který samozřejmě nemám skill, abych ho mohl vykopat. Jo, tady je truhla. No, taky třeba dobrý to jako designerské rozhodnutí je, že když máte nazbírat, já nevím, 8 věcí, jak tady sbíráme, teď máme 3 z 8. Takže to padá opravdu ze všech truhel v té dané oblasti. A není to specifický. No, zase problém trošku je, že když máte třeba moby a máte nějakou oblast, třeba dvě, tři lokace, kdyby hned vedle sebe, tak a vy máte zabít moby v jedné lokaci, tak byť v té druhé lokaci vedle jsou úplně stejní, se stejným jménem, stejným levelem, stejným vzhledem a vším, tak to padá nějaký itemy jenom, nebo ty killy se započají jenom v té určité lokaci. Pokud je to samozřejmě specifikováno, že to je, že to má být jenom v té lokaci. Jo. Samozřejmě, když to bude, zabijte 10 králíků a je jedno no, jakých a odkama, tak to samozřejmě funguje na všechny králíky, ale nejenom na králíky v jednom třeba lese. Takže tady to jako zónování, no. Tady ten log questu na určitou lokaci je, že taky jako trošku otravný, obzvlášť když právě ti mobové jsou i všude okolo. A vy zabijete moba a dostanete z něho jako splněný ten jako quest, ten jako jedna z deseti třeba cíl toho questu. No a pak popojdete 5 metrů vedle, dostanete se za hranici té oblasti, zabijete moba a nic, no. Okay. No, samozřejmě funguje to, že překážky jsou neprůstřelné. A funguje to, že i hráči jsou neprůstřelní. Teda není tady friendly fire, jo. Takže když já nevím, řekněme, že nebudem brát teď v úvahu PvPčko, ale prostě máte 7 hráčů, co kydlí jednoho moba. No a 8. hráč chce do něho střílet. Tak prostě střílí do těch jiných hráčů místo toho, aby trefoval toho moba, jo. No, fajn. Došel berserk opět. To je nevýhoda těch duchů, že oni jsou dost jako pohybliví. A právě na ně úplně moc nefunguje ta taktika. Jakože ukydlím sekerou, protože jo, vás takhle třeba obletí, nebo další jiné nepěkné věci.
taková jako typ je taky dobrý si třeba ten kemp dát nějak tak, abyste se nerespawnovali hned mezi nepřátelama, protože to pak může zdat takhle. No. Tenhle quest je trošku, nebo takhle, jako tím, že už jsme v trošku pokročilejší lokaci, tak ty questy už jsou takový trošku tužší, jo, že v těch základních lokacích fakt 99% mobů jsem zabil tím, že jsem takhle do nich sekal sekerkou. A bylo to víceméně bez problému. Oproti tomu tady už je to takový, že už to chce trošku ty taktiky a trošku už nad tím přemýšlet. A jenom tam nenaběhnout a neposekat všechny sekerou. Jo, takže... Takže tak nějak. A no, jo, vidíte teda, u kempu si můžete odpočinout, což vám doplní zdraví. Když se najíte, tak vám taky dá nějaký buff a tak. Můžete jako... trošku přemýšlet, jako nekonvenčně. Že to není jenom o tom, jako jdu cestičkou, kterou si pro ně přichystali vývojáři, ale můžete to takhle vzít zkratkou třeba skrz to jezero. Samozřejmě asi normálně bych to nepřežil, ale díky tomu, že mám tady právě ten teleport, tak můžu vylézt takhle z vody. Jo, je to i v tomhle jako dobrý, že nemáte vyloženě jeden správný koridor, ale můžete si s tím trošku hrát, s tím terénem. Asi jediné řešení. Pro jistotu zapneme zase berserk. Bo tady říkám ti duchové jako na tu zrovna na tu sekerovou. Sekerovou taktiku nejsou úplně ti jako nejlepší. Jo, říkám, tady těchto jako různých zápisků je tady taky hafl. Nicméně já vyměním sekeru za meč. 348, tenhle je lepší. No, ono... jakože ten shield stun... Jako přijde mi, že když někomu dáš stun... Dobře, jak teď tomu ten vlk samozřejmě uhnul, že? Ale... Když někomu dáš stun, tak ten stun zrušíš tím, že do něho zaútočíš. Nebo aspoň mi to tak přijde, nebo jako... Minimálně ten shield stun by měl být na 4 sekundy a... Buď nefunguje nějak tak jako vůbec. Nebo právě útokem ten stun člověk zruší. No, teď nic, zase minul. No, aspoň jsem si udělal level na meči. No, je to prostě takový, no, je to preview, je to beta. Aha, tak já nemám ten 4-sekundový, jenom 2-sekundový. To by taky potom hodně vysvětlovalo. Tak teď už mám 4-sekundový. Ono, popravdě, jakože já nevím, já obecně ve hrách mám radši rychlejší zbraně. Jo, viděl jsem hodně lidí běhat právě s tím kladivem, ale na mě je to prostě moc pomalý. A než se člověk napřáhne a dá tu ránu, tak mezi tím dostane 4 a zruším to ten útok. Takže to není úplně něco, co bych jako... Není to můj jako herní styl asi. Jo, tohleto lezení přes skály, jak jsem říkal, že přes nějaký jako rozumný objekty se dá v klidu přelíst. Můžete využít i výškové převahy. Má to jenom tu nevýhodu. Tohle bylo co? Jakože one shot na 310 damage, jo? Jo,
Jo, správně by to mělo být samozřejmě tak, že... Jo, tenhle střílí, ten si samozřejmě na mě jako došlápne. Ale... Jo, tím, že prostě ho evadnete, tak... Jako ten vlk neměl umřít, no. Spíš. Spíš teda... Jsem měl takhle evadnout, doplnit si životy, i když... Ten plaggeist... No, říkám, můžete jako takhle vyložit tu hru jako... Nechci říct exploitit, jo, ale lehce ji rozbíjet. A věda, tady jsou nějací dva. Samozřejmě tím, že jak je tady sdílený loot. Jo, tak toho jde taky využívat. Kdy prostě stačí vám, abyste si dali jeden hit, což zrovna tady tou magickou stavkou se do něčeho trefit. Chce trošku hodně cviku. Takže ono vždycky trvá, než to nabijete. Tam vidíte, že vlastně jeden to trošku schytal. Já jim teda pomůžu. No, říkám, na ty duchy zrovna jako... Na ty duchy prostě stun a takovýhle věci totálně nefungujou. Tak, kde je ten třetí? Tady byly tři, ne? No, takže tak. Po druhé zabit plaggeistem. Takže já nevím. Ale já se tady respawnu v settlementu. A myslím si, že tady s tou hrou pro tu preview verzi zatím asi končím. Takže tak nějak asi většinu věcí, co ta hra nabízí, jsem si vyzkoušel. Některý jsou fajn, některý jako třeba ty, zrovna to questění mě jako baví, byť už jsem říkal několikrát, že tam jako variabilita toho, co děláte, vlastně neexistuje. A je to furt to samý a to samý. Ještě bychom se mohli podívat tady, protože tyhle zóny, co jsou barevné, tak ty jdou zabírat. Tyhle ty bílé jsou neutrální a nejsou tam už města v klasickém slova smyslu, ale jsou tady tyhle ty outposty. Ale sám nejde portnout. To je zlý. No. Tak se nám zkusíme doběhnout. Především, kde je nějaká rozumná brána někde. No, vždycky naučit se, jak ty města mají východy a kam se dá vyběhnout a tak. To taky je takové trošku o zvyku. No nic, zaběhneme teda ještě na ten sever. To je možná ještě taková jako pěkná ukázka. Mimochodem, když máte stavku, jak nepotřebujete střelnou zbraň, protože ona přece jenom je na dálku. Třeba krocani se s tím dají takhle lovit jednoduše. Jediný co, tak tím, že jako používáte ty... I vlastně ten normální útok, tak vám bere manu, to je ten klasicky modrý pruh důle. A pokud nemáte samozřejmě dostatečný mana regen, no tak... Vám dojde mana, pak nemůžete tu zbraň používat. To je asi jasný. Tak, tady zase jsme na severu, tady jsme byli na začátku streamu. Tady jsme tak nakoukli. Jo, vidíte, že tady prostě sněží, je to takový jakože... Prostě zasněžený a tak. Co mi dává smysl, když sněží. Jenom doběhnem asi do toho outpostu. Já už jsem tam byl, ale... Nejde tam dávat fast travel, což je takový blbý. Tady vidíte, že jsou...
A právě už tady ty corrupted monstra. No, tady nějaký corrupted psa můžeme i vyskinovat. Jo, víte, že tohle jsou vyloženě jako už jako že tyhle jako vypadají, že kdysi byli normálně lidi. Akorát, že si je prostě vzala ta korupce. Fajn je taky, že když vás někdo vyruší o nějakého tady to harvestění, tak že potom pokračujete ne od znova, ale od tam, kde se skončili. Jediný, u čeho to nefunguje, tak jsou myslím bedny, no, že tam to teda berete od znova. Krásně ten skill vykryl štítem. Volíme taktický ústup. Na to je ta stávka super, jo, že se odteleportujete pryč a potom samozřejmě normální nepřátelé vás nemají šanci doběhnout, protože běhají přibližně stejně rychle jako vy. Tady hodíme léčení, byť slabý. Nemám úplně vyskillovaný. Jo. Potom samozřejmě jsou tady nepřátelé, kteří jsou rychlejší než vy. Typicky třeba nějaký zvířata, jo, přece jenom asi jako zkoušet, já nevím, utéct před nějakou pumou nebo něčím takovým. To asi jako by neslabilo moc úspěchu ani v reálu. Jo, co teda je hodně otravný, tak jako jsou tady takový ty jako řekněme divoký zvířata, které jsou neutrální, jo, třeba ten krocan nebo zajíc, třeba králík. Jo, jsou tady nějaký větší jako různý, já nevím, jelen a bizon a takovýhle. Jo, ale ty mají tu nevýhodu, že když na ně zaútočíte, tak jako nejdou proti vám a nenechají se rozsekat. Překvapivě. Ale samozřejmě utíkají, jo. Takže potom jako králíka a krocana, prostě když trefíte, jako zabijete, protože ten má málo životu. Ale takový jako ten bizon, jo, toho než ustřílíte, tak ho tam jako se za ním honíte s tou puškou a je to takový jako víceméně komický. Než cokoliv, no. Jinak, co jsem taky zjistil, tak vlastně to, že ty bedny jsou sdílený, tak vy když, mimochodem tady máme právě nějakýho jako bobketa. S ním si hrát nebudem, to je elitka, ještě level 41. Že vy vlastně, když vyberete bednu, jo, tak samozřejmě každý může si tu svoji jako bednu, vidět to jako jedna fyzická bedna na jedné lokaci, tak vybrat sám za sebe. Ale potom se resetuje, kdyby to vybírání cooldown na to. Mimochodem tady máme třeba nějaké alpské kozy, nebo co to je. Koza umí trkat, ale jinak vidíte, že přede mnou zdrhá. Tak já ji nechám. No, takže potom tu bednu můžete vybrat zase po určité době, jako nějak přesně jsem to neměřil, ale měla by to být zhruba hodina. Tak, máme takovouhle nějakou jako magickou fontánku, nebo jak to nazvat. Jako v tom bude ten azot, což je jako ta esence magie. Mimochodem tohle by mělo být v každém městě, no minimálně aspoň ve většině měst jsem to viděl. A právě když jsem si pročítal ty různé deníkové zápisky, jo, tak právě tam bylo něco ve smyslu, jako že ta korupce a no, jako korupce, no, jako nákaza, nebo jak to nazvat, tak, že jako pohltila vlastně skoro všechno jenom těm městům, že se vyhýbá a že nikdo neví proč, no, tak já bych možná jako věděl, nebo aspoň bych si tipnul, že za to právě můžou tady tyhle ty jako magické svatyně, nebo co to je zač. Ale je to jenom moje taková teorie. Tak tady máme nějakýho watchera.
Mimochodem, co je fajn, takže i jako ten model je takový jako zasněžený a jako, i když to je takový spíš divně lesklý teď, jo, ale mohli bychom si tady vzít právě nějaký quest. Tady zase nějaký kecáníčko k tomu, odměny. Ale zatím to brát nebudu, sam jsem se ještě nedostal. Tady je zase nějaký varden. Je tady teda i hospoda, což jediný, co bych teda jako fakt vytknul, je, že tady sněží i v baráku. To je taková jako drobnost, ale působí to trošku rušivě, no. Tady máme nějakého innkeepera, tady bychom si mohli teda hodit ten recall point. No, celkově i ty interiéry vypadají prostě pěkně, útulně. Je to prostě jako pěkná hra, jenom obsah. Uvidíme. Dáme autorům ještě čas. A uvidíme, co z toho vykřešou, jestli něco. No, nicméně. Chtěl jsem se i podívat tady k té Shattered Mountain, protože typoval bych si, že to je ta hora, když, jestli si pamatujete úplně začátek té hry, když vylezete na ten kopec, když vyjdete z toho hrbitová lodí, tak v dálce vidíte právě jako tu divně roztříštěnou horu. Jsem si říkal právě, že by to mohlo být ono, že se tam půjdu podívat, no. Došel jsem někam sem, potom je tam nějaký koruptid dvakrát střel, já jsem umřel, tak jsem moc daleko nedošel. Ale nevím, no, chtěl bych to ještě poexpit, tam to mám ještě. Další deníček. No, tady je storage. Vidíte, že tady je prázdný. Jo? Je to, co jsem říkal, že je to ten storage je jenom pro to daný město, kde teda jste. Mimochodem, mám tady 1525. Podle mě je to chyba, to mělo být 1000, ale schválně, že tam něco hodím. Čas. Jo. Teď už se ho přepočítalo správně. Jo, protože těch 1525 jsem měl ve svým jak kdyby hlavním městě. Ve městě, kde mám barák. No. Ale za mě k New Worldu asi všechno. Pokud máte ještě nějaké otázky, tak teď je ta chvíle, kdy se zeptejte. Pokud nic nebude, tak bych dneska stream ukončil, byť takhle jako kratší, ale říkám, za mě je to asi jako k téhle hře, k tomuhle preview, jo. Vrátím se k tomu, až to vyjde. Co jsem teda viděl, tak jako spousta lidí, jako i větších streamerů a tak, jako to zkouší, hraje to. Jo, jako Bake, u Rika jsem to myslím viděl. Pak jako Maso si to koupil z rodinky. Pixen, který mě tady hostoval, tak taky to hrál. Jo, pak samozřejmě spousta jiných jako velkých streamerů a tak, které já teda spíš tak jako nesleduju, ale bohem taky mám tady klavír. Jo, nějak klasika, jsou tady nějaký emoty, jo, tak můžeme tady sednout. Takhle k ohni, pěkně ke krbu. A můžeme si schovat i interface pomocí Alt-H. A ano, je to přesně ono, jakože jako preview OK. Jako být to plná hra, tak to OK není, protože tam chybí obsah. Ale jako preview asi dobrý, člověk si to vyzkoušel, zjistil, že to není až zas tak hrozný. A jako asi, jako mě osobně to navnadilo. Právě na tu plnou verzi. Která pokud bude vypadat přesně takhle, tak to bude špatný. Ale pokud teda mapa bude větší, budou tam mounti, bude tam víc zbraní, bude tam víc PvE obsahu a tak dál. Tak jako asi u toho nějakou chvíli vydržím, no, nebo taky možná ne, no. Tak či tak už to mám koupený. Refund po 30 hodinách asi mi neuznají.
Takže nemá smysl se u mě rozhodovat, jestli se koupím nebo ne, protože už jsem se koupil. A dát tady jako 40 euro za 30 hodin zábavy? Já myslím, že to pořád je celkem jako v pohodě. Jo, a uvidíme plnou verzi. No, tolik k dnešnímu krátkému streamu, jo, protože fakt jako na té hře není moc co víc ukázat. Samozřejmě dalo by se procházet tím světem, jo, a říkat... Fakt jako na té hře není moc co víc... Sorry, teď jsem si unmutenul video na Twitchi. Možná bychom si mohli zobrazit ten interface, jo. Samozřejmě každá ta zóna má nějaký svůj feel, jo, že třeba tady je to takový hodně jako pirátská tématika, hodně takový jako džungle, je tady právě hodně takových, třeba tohle celý je jako pirátská základna, tohle je pirátská základna, tady zase jsou nějaký chrámy těch prastarých, jo, tady třeba ty First Light, tady je jedna lokace, která se mi strašně líbí, tady Sleepy Talou, já myslím, že se trošku inspirovali Sleepy Hollow, jo, ale možná. A ta je fajn v tom, že tam je vždycky noc. Jo, vy tady jste, je poledne, sluníčko svítí, tohle, tady je teda les, ale sluníčko svítí, vlezete sem, setmí se a máte noc. Jo, ty tady jste, furt je noc, prostě mlha, tma, duchové, vlci, jo, strašně super atmosféra na druhou stranu. Vylezete ven a zase svítí sluníčko, protože jste tam byli třeba hodinu. Jakože herního času, jo. Reálně třeba to je 20 minut nebo 10. Takže tohle je třeba taková jako super lokace. Jo, tady zase nějaký pirátský základny. Jo, tady potom tohle je spíš takový jako lesnatý, takový jako řekněme střední pásmo. Tady je hodně velký chrám prastarých. Jo, potom tady třeba jsou tady nahoře doly. Tam je to zase takový jako hodně hornatý ta krajina. Tady ten, tady jsou doly a pak tady jsou ještě, byl o zónu vedle, ten Brightwood, ten jsme si hodně ukázali, protože jsem dneska hodně běhal. Tohle to jsou jedny velký močály, mimochodem tady tahle lokace je víceméně asi jediná lokace ve hře, kde se nějak rozumně dá těžit ropa, jakože tady je to jako oil, což je surovina, kterou potřebujete na ocel, jo, takže doufám, že ten lokací bude víc, protože tady je to dost jako vykempený, ty suroviny. Jo, tady Morning Gale a Restless Shore. Restless Shore zase takový ostrovovitý, zase nějací piráti a tak. Což piráti jsou tady nemrtví zase, jo, takže žádní jako moc lidi. A tady třeba ty Flooded Plains, to je zase takový jako hodně louky a hodně mi to připomínalo, protože tam třeba běhají bizoni. Tak mi to hodně připomínalo třeba Horizon Zero Dawn, takovou jako zase stylizací určitou, jo. Ale jako prostě fajn, no. Ridan si zkoušel sem bránit tady hrát ve First Lightu. Ještě v neděli odpoledne tohle bylo fialový území. Teď vidíte, že fialový to se snaží přebrat zpátky. A no, jakože... 50 proti 50 zní sice super, ale tím, že to bylo jako 50 noobů na nízkém levelu proti 50 nabušeným týpkům, tak to bylo hodně rychlý a hodně rychle jsme to prohráli. Jo, jako já nejsem nějaký extra PvP hráč, samozřejmě chtěl jsem si vyzkoušet obranu toho hradu, ale jakože je to prostě o tom, jaký lidi v těch 50 tam budou, jo, samozřejmě když to bude 50 levelů, 10 proti 50, 60 kám s plným equipem, no tak ty, samozřejmě ty low levely nemají šanci. Ale v Eden Grove jsem nebyl, jo, proto je tam i ten jako otazník zatím. Jo, je to v podstatě, ano, mohl jsem to nazvat líp, jakože moje názory na tuhle hru nebo tak, ale pořád, je to prostě,
Jo, říkám, hodnotím to po nějakých 30 hodinách hraní. Jo, takže tak. Jo, a dospěl jsem prostě k tomu, že počkám, na, až to bude, až to vyjde, jakože fakt to vyjde. Jo, takže nechci to hodnotit negativně jenom kvůli tomu, že to je preview a tak dál. Možná ještě do pátku tomu nějaký jako čas mimo stream dám, ale nevím, no. Uvidíme. Fajn. Takže pokud už nikdo nic dalšího nemá, tak já bych se s váma rozloučil. Se ještě podívám, kdo streamuje. Jakou bych nás mohl přeposlat. No a vidím, že to nechám asi na automatickém hostingu, protože nestreamuje asi nikdo. Až zase tak něco zajímavého, co bych chtěl shareovat. Ale, takže se mějte. Díky moc všem, co se tady byli. Díky moc i těm, co prostě mají v tom nahrátý třeba víc než já. Nazdar Kaozi, jdeš přesně na konec. Jo, jako rozhodně třeba to, že v Eden Groove je nějaká PvE arena, jsem nevěděl, protože jsem tam prostě zatím nedostal. Jo, takže třeba se na to ještě podívám. No, na čtvrtek mám připravenou takovou maličkou, trošku možná divnou hru, ale uvidíme, jako schválně ji nechci hrát. Tak jestli seš teď celou dobu, tak na začátku nepozdravil jsi. Proto si myslím, že jsi došel až teď. Ne, ve čtvrtek bude taková jako maličká oddechová hra, zase asi to nebude nějaký extra dlouhý stream, uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit nebo nebude. Jo, ale tímhle bych rád uzavřel tady New World Preview. A uvidíme se teda ve čtvrtek. Tak jo, díky moc, že jste tady byli. Užívejte si zbytek dne. A ve čtvrtek se třeba uvidíme. Nazdar.